Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilov, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Hledání ninji, část třetí. Vede to dál, pojďte. Tommy! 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 A tady jsi! Kde vysíte tak dlouho? To je ten chrám? Snad ano, ale je tam čím. No, už není. Neuvěřitelné. Co teď? Hledáme ninjera, strážce chrámu. Toho neznám, odejděte prosím. Pokračujte. A je to strašně důležité. Jen mocný a moudrý ninjor nám může pomoci. Ano. Tak mocný a moudrý, toho možná znám. Odejděte, říkám, a beru tě můj klid. Co abys z té schovky vylez a prozradil nám, kde ho najdeme? Proč ti drží nádivo? Náhodou zíraš přímo na něj? Já jsem mocný! Ten pětižvík má být mocný ninjor? Ty máš ale jedovatý jazyček, nevidím, že dokud nevylezu, tak se vás nezbavím, odstupte stranou! No! Tak co chcete? A potřem, máte pět vteřin! Zordon nás vyslal hledat nové síly a Zordy. Ty staré zničil Lord Z. A jsem vypršel! Při odchodu pozor na dveře! Moment, jsme strážci vesmíru. A z toho plyne, co? Posloucháš nás vůbec? Celému světu hrozí zkáza. To povídej svý babičce! Odejděte, prosím! Nemá to cenu. Tenhle ten pán v sobě nemá ani špetku slušnosti a citu. Legenda o ninjerovi je jenom mýtus. Nechce se mi věřit, že tenhle stvořil Silomince. Co budeme dělat? Našemu světu hrozí zkáza a my nemáme nejmenší šanci jí zabránit. To není pravda. Pořád nám zbývá vnitřní síla. Naše pozitivní myšlení. To nám Zet nikdy nevezme. Máš pravdu, Tomi. Musíme podniknout, co se dá. Pojďme. Vida! Zadržte! Vaše srdce hovoří upřímně. Přesvědčili jste mě, že nevažíte pomoci schámtivosti. Pokud jste skutečně vnitřně silní, pak jste na správné adrese. Tvoji tengové nechali strážce uniknout. Vrať se na zemi a s plnou parádou zautoč na andělský háj. Zmizí dřív, než se ti dobrojlové spamatují. To si píš, nejo. Jo, ničí. Zet! Jsem Lord Zet, ty pachnoucí hrouno! Ano, Repulsa, hledá se Rita Repulsa. Thank you.
Brookmeyer. Já jsem poručík Stone. Byl jsem pověřen vás tu provést. Zábava může začít už. Bez vady. Rád se bavím. Nebude to tak zlý. Následujte. Já si to rozmyslel. Jen vám trochu hoši, vylepšíme fazol. Dobrá ninja, co teď? V hloubi vašich duší teď dřímá síla ninjů. Nyní vám představím vaše nové pomocníky. Obdivujete eleganci a krásu ninja zordů. Pohání je síla ninji a přímo chytí energií. Jsou mnohem dokonalejší než vaše původní zordy. Kde jste dříve čerpali energii z brutální síly dinosaura, zde pramení z rychlosti a inteligence ninji. Nejde o pouhé obnovení vašich schopností, nové silomince sebou nesou jejich podstatné zdokonalení.
jen když budete spolupracovat se Zordy, mohou spojit a vytvořit Ninja Megazord. To úžasné. Budou vám zdatnými pomocníky v boji proti silám zla, které ohrožují váš svět. Jste pravdě výjimeční mladí lidé, hodní síly ninji. Přistup roky a přijmi sílu nového Ninja Zordu. Staneš se pánem Ninja Zordu Červené opice. Vyniká moudrostí a silou. A Ješo, si na zadě, ty se ujmeš bojovného Ninja Zordu Medvěda. Jeho dravost a vynalézavost přejdou do krve i tobě. Teď Billy, nenápadný Ninja Zord Vlka, uslyší na tvé volání. Vaše lstivost a přesnost vytvoří nepřemožitelnou kombinaci. Kimberly, hledíš na Ninja Zord jedáva. Nechci jeho krása, ladnost a rychlost promítnou i do tvé osobnosti. Nyní Adam, tobě připadne moudrý Ninja Zord Žávy. Budíš ti vzorem jeho skromná odvaha. Tommy, pohleď na oblohu a spatříš svůj zord, mocný Ninja Zord Sokola. Podej se celé jeho síle a smyslu pro spravedlnost. Jak je přivoláme? Dozvíte se, až nazraje čas, ale teď zhůru do práce. My tu tlacháme a Lord Zed zatím zaútočil na andělský háj. Tak něco podniknem. Můžeme povolat Zordy hned? Ano, ale řešte akutnější hrozbu. Tenka válečníci pronikají do chrámu. Musíme je zastavit. Tenkové jsou bytosti zla. Podlost, kterou v sobě nosí, nesmí narušit čistotu chrámu. Aktivujte své ninja schopnosti, abyste Tenky porazili. Ale jak? Hledejte v srdci a najdete cestu ke svým ninjům. Jsem opice, moudrá a silná. Jsme spojeni. Jsem medvěd, prohnaný a dravý. Jsem vlk, jsem lstivý. Jsem jeřáb, hbitý a ladný. Jsem žába s odvahou v srdci. Jsem sokol, věrný a mocný. Gratuluji, strážci. Jste prošli branou síly a světla, nech vás ninja provází. Dobrá věc se podařila. Jeden! Zaberte! Zvedáme se, tak zaberte zdraví, zaberte! Tempu! Jedem, raz, dva, raz, dva! Neplakáme se, makáme, už se konečně bavíte, tak jedem. Opřem se do toho, hoši, raz, dva, a jedem, chlapci, raz. Stačí, mozečku, hledáte něco? Mrzí mě, že vás zklamu, ale pokud chcete do chrámu, pak jedině přes nás. Ninja! Rokyme se! Jdeme na věc! Dej to opeřenče! A teď všichni do řady! Ah!
věci. Přidat na tempo. Teď se bude živit. Pomožíš mě? Co to děláš? Tohle medvěda se nevyplácí. To by mělo stačit. Doufám, že to klapne, Zordone. I já, Alfo, i já. Ajajaj, nejspíš jsem prohodila kabely. Zkus to znovu, Alfo, musíme zprovoznit pozorovací kouli. Nemám zdání, Alfo. Lze se jim dohadovat, že strážce lokalizoval loď Zed. Proskenuji všechny kanály, Alfo. Lito Revolto zahájil útok na andělský háj. Věděl jsem, že je otázkou času, když se připojí se zde. Strážci jsou podat hrozně daleko až k té poušti. Snad to stihnou. Podobnou formu jsem nezažil. Jsme nabitý novou silou, tak to těm opeřencům nandáme. Co pak se stalo? Máte nahráno? Jako by se chtěl zaslepit. Johoj, ten pocit čerstvé síly stojí za to. Čerstvé? Zdokonalené. Už se těším, až si podáme Rita. Strážci vesmíru jsou zpátky. Odvedli jste dobrou práci, strážci. Máš na tom svůj podíl. Zasloužíte si vládnout cílou ninji. Svý schopnosti užívejte s rozvahou. Zvolili jste nelehkou cestu. Souboj dobra se zlem není snadný. Nicméně Zordon měl při výběru šťastnou ruku. Sám bych lepší kandidáty nevybral. Děkujeme, ninjore. Rychle do andělského háje. Jak přivoláme Zordy? Hledejte v sobě. Morfujeme! Síla bílého ninji. Síla černého ninji. Síla růžového ninji. Síla modrého ninji. Síla žlutého ninji. Síla červeného ninji. Senzace, příští zastávka andělský háj. Jedem! Jasně! Zdravíte smíru do klapce! S Bohem, přátelé! Pamatujte, že síla ninji tlí ve vašem nitru. Zůstaňte jí věrni a ona vás nesklame. Zůstaňte jí věrni. On your head?